Šlach je zkratka Šumavské ligy amatérského hokeje. Tu jsme si v našem vysílání už představovali. Teď se podíváme na slavnostní ukončení sezóny 2013-2014, které proběhlo v hotelu Rozvoj v Klatovech. Dobrý večer, já bych vás chtěl přivítat tady na slavnostním vyhlášení konečných výsledků Šumavské ligy amatérského hokeje Alpikáre Cup 2013-2014. Na tomto večeru dojde nejen k vyhlášení výsledků jednotlivých týmů, ale také zde oceníme ty nejlepší individualisty, což je například nejproduktivnější hráč, nejproduktivnější brankář, dále pak fanoušek sezóny, nejslušnější tým a v neposlední řadě taky samozřejmě vzpomeneme na největší hřišníky této sezóny a připomeneme si několik zajímavých statistik, které jsme nazbírali během období září 2013 až březen 2014. Jen tak pro zajímavost, během tohoto období jsme odehráli 108 zápasů, při kterých jsme nastříleli zhruba 800 branek a obdrželi jsme zhruba 1600 trestných minut. Takže vidíte, že v těchto statistikách se tento amatérský sport podobá i tomu velkému hokeji, jak my říkáme, amatérové. A tak jsme si pro dnešní večer pozvali hosty asi ty nejpovolanější, a jsou to zástupci místního hokejového klubu, který hraje druhou ligu, což je teda HC Klatovy, za který přišli sem k nám předat ceny kapitán tohoto týmu Jirka Maxa pro tuto sezonu a trenér Radek Mužík. U mikrofonu máme Petra Vizingra, což je kapitán týmu HC Vizi Auto. Kromě toho, že jsi kapitánem vítězného družstva, tak jsi taky nejproduktivnějším hráčem celé ligy. Získal jsi 58 bodů za 36 branek a 22 asistencí. Co je pro tebe osobně důležitější? Ta střelba branek, anebo ten pocit, když připravíš někomu gólovou příležitost a vlastně podílíš se na tom tak trošku nepřímo? Určitě každému hokejistovi udělá radost, když dá branku, samozřejmě, ale jako krásná hrávka, to myslím, že to jako převýší tu ten pocit a je jednou, kdo dá gola a když vyhraje celý manšaft, je to nejlepší. Vy jste kromě tvé ceny pro nejproduktivnějšího hráče získali ještě jednu cenu pro nejlepšího golmana. Tím golmanem se stal Jiří Pitra. Jirka Pitra chytá výborně, jsme s ním spokojení. Z mýho hlediska jako kapitána a vedoucího týmu je to výborný kluk do party a jako výborný člověk. Jak jsi byl spokojen s přístupem spoluhráčů a s atmosférou v družstvu? Přístupem jako hráčů jsem byl spokojený, všechno proběhlo, myslím si dobře, s klukama jsme se pobavili, dobrý to bylo. Příští sezona, šestý ročník, začne v září 2014, uvidíme HC Vizi Auto zase mezi zúčastněnými týmy? Myslím si, že uvidíme určitě a kluci mají chuť, všichni máme chuť, tak snad jo. A ambice budou obhájit vítězství, získat znovu putovní pohár? Kdo by neřekl, že jako že ne, ale hlavně, aby byl dobrý zážitek z hokeje a tak.